lidi a vítám vás u dalšího akvárkovského videa. Tentokrát máme čtvrtek, máme tady další den a já tady mám osádku. Nevydržel jsem to, zajel jsem tam, protože jste mě strašně nahypovali, za to vám děkuju. Ale než si teda řekneme, co máme, tak ještě se podíváme, co všechno jsem si dovez. Nejenom teda to krmení pro ně, který je přímo na sklo akvárka a pak peletky od Hitary, nějaký mikropelety. Ale co je důležitý, začneme pomalu hnojit. Takže jelikož máme loutek, tak jsem vzal od Alfy mikroprvky a tekutý uhlík, aby když teda nemáme majceočko z lahve, tak ať máme aspoň v té organické formě, řekněme. No. Dál mám tady ten skimmer, protože ta hladina je opravdu hnus, jak můžete vidět, pořád. No, dál jsem si koupil krmítko, který tam přisaju pod vlastně tenhle ten otvor, že až to bude dotažený, dovřený, aby se dalo krásně ty ryby krmit. Pak jsem si vzal Purigen, který dáme do filtrace, a Cyrax ještě jeden, který tam vložíme taky, ať máme hodně ty biologický a ty vaty náhradní. No, bohužel. Prostě z lidí tahají prachy, aby to kupovali nějakým způsobem. Takže rybičky si půjdeme vypustit. Já to musím nějak vyoperovat a doufám, že to zvládnu u toho i natáčet. Jo. Už jsou aklimatizovaný, už mají i přidanou vodu. Takže já jim to tady odstřihnu. To bude sranda, měl jsem kebab z chili, takže mě trochu teče z nosu. Au, omlouvám se. Já se to pokusím nějak udělat. Teďka budete mít záběry na prd, ale nevadí. Stojí to za to. Tak. Samozřejmě světlo bylo zhasnutý, když se aklimatizovali, dosvítil jsem ho jenom teďka ke konci. A jdeme si ty naše krásky vypustit. Proč nejdou všechny? Až neký pak budu muset au. Ježíš, oni tam všichni nešli. Tak, ještě jeden šnek je v tom, že toho budu muset vzít. Se samozřejmě rozkoukávají. No ty vogo, to je změna jak blázen. To je prostě brutál. Parmičky už si to štrádujou. Jedna tady odpočívá. Šneka otočíme. Jedna tady odpočívá veselé. Druhá tady drandí. Ryby jsou vyplašený. Skovávají se. A my se pokusíme vyoperovat ještě šteka. Protože byly čtyři. Jeden tady ještě musí být. A, spadnul. Tak já si to jenom s dovolením vyhodím. A jdeme otočit čnečky. Což je další nelehký úkol. Já si na to vyhrnu rukáv. A ať si ho nenamočím a jenom jemně pinzetkou šneky otočíme, šup ho, tak, jo, máme hotovo. Tak, pak ještě budu muset nainstalovat ten skimmer, udělat to ještě tak, aby to fungovalo, jak má. Tady tetry krvavý, jako, jo, myslím, že to byla dobrá volba, rozhodoval jsem ještě mezi razborama klínoskvrnejma a nakonec vyhráli teda tyhle tetry. Jedna parmička se úspěšně někde skryla. Vidím, tady jenom otíká.
jedna parmička plave s nima a druhá už je kdesi skovaná. Nevím, uvidíme, až si zvyknou, jak to bude vypadat. Každopádně tetry vyplašený, chudáci, musí se rozkoukat. Jo, přece jenom, je jich 20, takže mám 20 tetér, dvě parmičky jednopruhý, který vyrostou, který by taky mohli pomoct s řasou ještě. Mám tam těch 6 otíků, doufám teda, že jich je ještě 6 a 4x kliton korona, šnek. Když je ta doba korony, tak ať máme korona šneky, že jo, a jdeme s dobou samozřejmě. No a uvidíme, já ještě teda půjdu připravit ten skimmer, odsaju trochu vody, protože jak můžete vidět na tom prostředním panelu, ten se dotýká hladiny, takže mě voda nemůže pořádně cirkulovat. A potom si když tak ještě uděláme video, až si ty ryby trochu zvyknou. Jo, teď jsem trochu bouchnul teda nohou a vyplašili se. Tak jo, já to jdu ještě doinstalovat a pak vám to ještě natočím. Tak, ryby už jsou nějakou půl hodinu v akvárku. Už se tady rozkoukávají, začínají trochu plavat. Jedna parmička tady furt lítá s nima, druhá mě zaletěla někde pryč a je skovaná. Šnečci, jeden tady drandí, dva vzadu, ten jeden se vozí na něm celou dobu a jeden už mě docestoval až tam nahoru. Hladina krásně čistá, na chvíli jsem vždycky pustil skimmer. Mám ho na tu nejmenší, nejnižší, na ten nejnižší proud. Když ho zapnu, krásně mi to stahuje z hladiny a krásně mi udělá bublinky v akvárku, že to i prokysličí. Je to fakt na to nejmín, co to jde a hladina je opravdu nádherná. Opravdu to stačí na chvilku pustit a je to prostě pecka. Ještě to tam nějakou vytuním. Do filtrace jsem teda nedával ty nový náplně, to udělám až o víkendu. Jestli budu dělat nějakou malou údržbu zase odsát něco z písku nebo tak. Ale co my si zkusíme? Připravil jsem si tady jednu tabletu, která se nalepí na sklo. A zkusíme, jestli drahý kolegyně už budou... Budou jíst. Oni to očividně neznají. Ale zvířajce se z toho uvolňuje. Udělalo to šmouhu vevnitř na skle, že to pak budou muset magnetickou stěrkou vzít. Oni jsou zvyklí na to, co padá. Očividně to chytají, ale to je sranda, jo. Teď už začíná ta pravá zábava. Omlouvám se, se zase klepe ruka. Teď začíná ta pravá zábava. Chytaj to jenom v proudu. Ale to je bomba. To je podívaná, lidi. Jo, a jen to tam hltnul, pane. A už zjistil, že se to dá ožírat z toho. A už tam drandí, pane. To je bomba. To je pecka. Já jsem se si říkal, jako, že nevím, že třeba nebudou chtít, ale oni jak to sbírají i tady po proudu, co plave tam ty vzadu. Ale tyhle teda ty valej. Nenažranci. Hnedka začínají jíst. No to je pecka prostě. To je nádhera. U tohohle bych mohl sedět celý den. Tady mě kape něco. To utřeme. No to akvárko celý budu muset zase vyleštit i zvenku. Jak tam zasychá ta voda. Krmítko jsem tam dal, to tam je na hladině, ale ta hladina je teda nádherná. To se mně strašně líbí. A už valej, ryby už valej, hele. Ale jak tomu dává, ne? To je bomba. Teda ty mají apetit. To jim určitě pomůže se rozkoukat. Teda těm to jde. Parmička, ale parmička taky. Mrcha jedna, jak má taky hlad. Ta druhá prostě, ta někde zajela. A bůh ví, kde jí je konec. Jo. Až se rozkoukají, tak budou divočejší. Zatím se teda držej u dna. Že tímhle tím je snad trochu zvednu, vejš. Já se tady trošku uvelebím na zemi. Jo. Krásná podívaná.
Já jsem z toho strach, jestli budou jíst. Ale vypadá to, že jsou OK. Z té hladiny mám radost, to je prostě bomba. Vůbec takhle hezký nebylo. Ještě musím vyřešit ten kabel u toho skimru. A celkově jsem to jenom v rychlosti zkusil. Můžete vidět, jak jedou. Tyhle ty už to tady taky začínají chytat, co unáší proud. Ale rybky teda opravdu dranděj. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Začnou o víkendu i se slabým hnojením a s tím tekutým uhlíkem. To prostě nechám ještě chvíli, jak to je. A tohle to je super. I z toho písku přes něco zobnou. To tam krásně drží. Farmička, pane. No to je super. Akorát ta voda, co mi tam teče po tom skle, no to je věc druhá, no. Že to budu muset nějakým způsobem pak utřít, no. Že bohužel to se děje. Tak jsem šahal do té vody, dával jsem tam tu tabletku. A tohle to je prostě bomba, jak oni to sbírají všechno hnedka. Už se rozpadá, krásně je to nakrmí, ale zítra zase dostanou hikary, budu jim to prokládat, ať mají prostě dva druhy krmení. Třeba časem přikoupíme další. Čichavce jsem bohužel vzít nemohl, protože jsou tam furt v karanténě, no. Že těch se třeba dočkáme díl. Uvidíme, jak budou vypadat ty tetry, jich zatím 20, jestli třeba pak nepřikoupit. Uvidím, než si to zase přehnat s těma rybama. Ať to není zbytečně přerybněný, že takhle to bude v pohodě, oni až se tady otrkají. Ale krásně žerou, hnedka plavou, hned jsou prostě akční, to je... Ta farmička taky, jak je drzá, jak to hnedka ujídá, ale teď se tam to uvolnilo a hele jo. Tyjo, to je paráda pozorovat, jak se to snaží pro sebe vždycky čapnout. Takže myslím, že tak pro demonstraci je to asi tak všechno. Krásně se na to kouká, když se podíváte z dálky. Je to prostě už paráda s těma rybama, takže díky, že jste mě vyhecovali, díky, že jste za tu vaši podporu. A ten sněh někde spadnul ze zhora, bo doufám, že nevylez ven. Takže dobrý, já to ještě v rychlosti okouknu a budu to vyrendrovat a dám to na YouTube. Tak jo, příště si třeba řekneme něco, jak jsem měnil tu filtraci, jak jsem to tam dělal, nebo možná to i natočím. A pozvu se vám zase za pár dnů s aktuálním stavem, jak to vypadá, jestli se jim daří, jak si to dávají, jak si zvykají. Takže mějte se hezky, ať vám to roste, ať vám to plave a zase u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau.